Romane, co jsi to zase koupil? Hele, to jsou zdraví cigára. A kdy jsou cigára zdraví? Tady to asi píšou. Je to Vitavape. A jsou to nejprodávanější cigára, který jsou zdraví, protože jsem ti chtěl taky udělat radost, protože jsem čet na Facebooku, že někdo psal, že vypadáš vyžile. Jo, vole, tak jsi mi na to koupil cigára, abych vypadal ještě vyžilejší, no, jo? Jako ne, po cigaretách jsem neslyšel, že by někdo jako zkrásnil a omlád, teda. Jistě, tak to teda po těchhle z těch, ano, bohužel jsem tu rejuvenáte omlazující nesehnal. No. Asi je vyprodaná, člověče, asi je vás vyžilej víc. To je cigáro, který revitalizuje, omlazuje pokožku a probouzí smysly. Chápe? Nějaká kravina, jo, k těm smyslům. Já jsem ti chtěl ještě koupit jedno k tomu. A to taky neměli, to je Kamasutra. Ty vole, a můžeš mi říct na co mě bude Kamasutra asi? Tak do téhle doby si poznal jenom Smutek, samotu a strach, tak se myslím. Jak Smutek, samotu a strach, my za měsíc rodíme, ty vole, mě nějaká cigareta s Kamasutrou vůbec nezajímá, mě to je jako úplně jedno. A hlavně jsem to taky koupil kvůli tomu, že to neobsahuje lepek, když to hulíš. Ty vole, tak tohle to už je ty... To už jako fakt bučí. To je taková je to napsáno v zeleným rámečku. A kde jsi viděl ty vole cigarety, které by mohly obsahovat lepek? Jako ty jsi někdy kouřil chleba, nebo já nevím, kde by se ti vzal v cigaretě lepek? Ještě tam je mohlo, že neobsahují laktózu třeba. Nebo že jsou GMO free? No, odpařuje jenom vitamíny přírodní a organické látky, obsahuje rostlinný glycerin. No, ježiši Kriste. A hlavně produkty obsahují několik klíčových vitaminů, včetně těch, teda, které jsou na tu tvoji vyžilost, tak proto jsem ti chtěl udělat radost a ty zase mektáš. No, mektám, protože jsi zase vyhodil peníze za úplnou vole píčovinu. Sama objednaný karton hubnoucích. Ty jsi se úplně posrát, ty jsi vyhodil prachy, ukaž mi to, řekni mi ty stránky, prosím tě, co jsi to zase. Vitavape.cz, potlačuje to chuť. Já už to tady mám. Tady. Efektivně hubneš a je to pravá ruka při cestě k vysněné postavě. To na to hubnutí, na to čekám. No, to obsahuje karcíny kambodžskou. No. Až z Kambodži to sem vozej, to je raketa, ale ano. Stojí to takovou látku. Hudia, konžák, hele, to už jsme tady měli. Co jsme tady měli? Garcinie, i konžák, i hudy, všechno jsme tady už měli ve dvou produktech. Pamatuješ si na ty bonbony? Jak jsme natáčeli ty bonbony, co obsahují ten glukomanan. Jak jedí ty pipiny večer, aby pipiny. Jim nabobnali bříška? Aby jim nabobnali bříška. No. No tak to je tady v té cigaretě. Můžeš mi říct, k čemu to tam asi tak je? Jak se to z těch plic, když se to teda dostane a náhodou tam něco zůstane. A i kdyby se to třeba náhodou jako úplně omylem vstřebalo, což si myslím, že je naprosto. Třeba to roztahuje plice. Můžeš mi říct, co se ti tam roztáhne, tak teď si vem hypoteticky, že se do těch plic nasypeš tu vlákninu, která bopná. Teď se ti to tam začne míchat s tím hlenem, tak ti to asi nabopná. Ty holíš vlákninu? No, to je úplná kravina, jo. To nevím. No to teď já ti to říkám, že to je úplná kravina. A má to sloužit v tom žaludku, ty vole, jak se to z těch plic asi do toho žaludku dostane. Třeba si to popletle, je to pro potápiče, že ti to dostane jakoby plíce a máš daleko větší jakoby objem plice. To už teda fabuluješ teda na prostý krávoviny, že jo, no, ty vole, perlorodky. Tady jsou uvedený suroviny, které jsou na to použití. Garcinie, hudia, koenzym Q10, konžakový kořen, aminokyseliny, L-arginin, L-karnitin, vitamin C a zelený čaj. Tak. Fantastický hůl zelený. Dokonce jsou tady napsané i dávky. Máš tady napsáno, kolikrát za den můžeš potáhnout, že máš 500 potáhnutí v tabletě, ale denně můžeš maximálně 40 inhalací. Romane. Jenom 40. Já ti tady dám třeba jeden příklad. Můžu to kombinovat? Poslouchej mě. Pardon. Garcinie kambodžská 300 mikrogramů, ani ne miligramů, ale mikrogramů. Denní doporučená dávka jsou 3 gramy. Uh-huh. 3 gramy. Tady máš 300 mikrogramů a ještě to musíš rozdrbat do x porcí. Uh-huh. Takže tam nemáš nic ve své podstatě. Může to zkrátit, budu hubnout? Nebudeš hubnout. Nic z toho, když tohleto začneš hulit v tom jejich doporučeném množství, tak i kdybychom si řekli a vzali bychom OK, ono se to přes ty plíce všechno vstřebá, dostane se to tam, kam má, tak ty dávky jsou tak strašlivě nízký, že se pomalu dostáváme na úroveň homeopatie, takže to je jako fakt, tohleto rozhodně fungovat nebude. A druhá věc je, podívej se. Tohle to svítí, by se svítí. Hulit v noci. Já se obávám, že většinu toho, co natáhneš, tak zároveň rovnou i vyfoukneš. No tak to je jasný, že jo, ty zákon akce a reakce, že jo, natáhnu, vyfouknu. No jasně, to není jako, já se obávám, že pokud by se to tady nebylo v nějakých mikro, nano, ultra
minimálních formách. Ježišmarja, jak malý dítě, no, tak nabíjej, správně, ale. Tak se ti tam v podstatě nic nestřeba. Dovedeš si představit, jako jak by to, když ty plíce jsou určený k tomu, aby si vstřebával kyslík. Nic jiného ve svým podstatě. U těchto z těch mistrů nenašel nic, co by mohlo být jakoby pozitivní pro tebe. Víš, že bych tě viděl konečně někdy jako rozesmátýho, rozjařenýho? Já jsem normálně rozesmátý a rozjařený, když mi nenosíš ale tyhle píčoviny. A nesnažíš se mi nacpat, že jsi zase objevil kámen mudrců. Petře, ještě mě tady baví jedna věc na téhle firmě, že se lidi ptají, mohou používat Vita Cigára produkty těhotné a kojící ženy? A oni říkají, hele, ačkoliv je to zdravotně nezávadné, nedoporučuje se to těhotným a kojícím. Jo. Protože některé bylinky nemusí být zrovna vhodný. Jo. A bacha, můžou holit Vitacik děti? A oni říkají, i přesto, že neobsahují produkty škodlivé látky ani nikotin, jsou určeny jen pro osoby starších 18 let. Chápeš? To jsou první vitamíny, které můžeš až od 18, ty vole. No, jako já ti řeknu ten pragmatický důvod, proč to tam je. Protože je prokázaný, že když to dítě začne hulit tohle, takže ve finále skončí na těch cigaretách. Víš, co se mi líbí? Že píšou žádný nesmysl, žádné kompromisy, žádný nikotin a je to bez obav. A teď se podrž. Víš, co je nejvíc? To budou mít strašlivou radosti malý holky, jak mají rádi zvířátka. A vegani taky, protože Vitacik, to je tohle, produkty nebyly testovaný na zvířatech. Chápeš? Dovedeš si to představit? Ty vole, už jsem o tom přemýšlel. Hele, třeba taková kamásutra, jo. Uvědom si. To. Myšička v kleci, laboratoř. Teď oni přijdou, ty věci. Takhle to dají do pusinky, ty myšice. Tu kamásutru. Teď rychle takhle podrží pusinku a by musela inhalovat. Zatpou myšice nos a teďko ona inhalovat. Kamásutru. A teďko si přišel, kdyby se to potvrdilo. Kamásutra, myšička. Bocásek. To je taková pakárna, že z toho, už jenom když to tady čteš, tak z toho musíš totálně zblbnout. Jenže to je v podstatě o tom, že oni ti tady píšou takový ty polopravdy. Oni ti tady napíšou, že ty suroviny tohle to dělají. Ale dělají to v případě, že to sníž v určitý dávce rozhodněné tady v tom, co mají oni. Ústy. A projde to přes trávící trakt. Tady je nějaká polívka různých látek, který zahřejváš na nějakou zvýšenou teplotu. Já myslím, že to je kolem 140 stupňů. No ale to už je prostředí, kde probíhají určitý chemické reakce, nebo můžou probíhat chemické reakce mezi těma vlastně látkama, obsaženýma látkama, které v tom jsou. Jistě. Takže jako většina vědců se shoduje na tom, že vlastně vůbec vzhledem k tomu, že jak oni tady sami píšou, počkej, to by tě mohlo zajímat, jo, když už seš v těch klejmech a v tom ostatním. Ty vole, teď holím nějakou super. Pozor, poslouchej mě. Vzhledem k tomu, že nepatří produkty Vitacik mezi oficiálně uznávaná léčiva, doplňky stravy, ani vitaminové a lékařské potřeby nejsou určeny k prevenci nebo léčbě jakéhokoliv nemoci či stavu. Slouží jen jako podpůrný doplněk. Neznám kategorii podpůrný doplněk. A ještě tady je dál. Pokud se u vás objeví vedlejší účinky, přestaňte svůj přípravek používat a svůj stav raději konzultujte s lékařem. To znamená, že oni opravdu nikdo neví, co tohleto v tom organismu může udělat. Navíc vapování je věc, která je relativně nová. Že kouří se. Počkej, jak dlouho se hulí normální cigarety? První, jak dlouho se hulí dýmka míru, viděl jsi Karla Báje? No, vidí. A jak dlouho se vapuje? 10 let, to, nebo nevím ani jak dlouho, ale je to poměrně krátce. Vidí dýmky. Ano, ale tam byl tabák. No jistě. No. Občas je zajímavý. Ano, vylepšený. Ale tohle nikdo nezná. Jako, no, kouří se to příliš. No, protože jsou to asi průkopníci, ne? Já se ti snažím vysvětlit to, že se to kouří strašně krátkou dobu. Věc číslo jedna. Druhá věc, nikdo nikdy to pořádně netestoval. Takže když to sečtem, tak z toho vylejzá to, že nikdo neví, jestli to je v pohodě, anebo to v pohodě není. Zdravotně. Nikdo neví, jestli se ti z toho něco vstřebá, anebo se nevstřebá v podstatě vůbec nic. Všecko jsou to jenom hypotézy, tvrzení a tak dále, který ve své podstatě, tak jak já to tady vnímám, a jak uvidíte v bonusu... Teď si nenechte ujít, to je mazec jako prase. Tak
to fungovat prostě nemůže. Když to zkrátím, mám-li tomu rozumět, říkáš, že jsou to šmejdi. Myslím si, že ten, kdo to vymyslel, je šmejd a ten, kdo to prodává, tak buď na to naletěl, nebo v tom viděl obrovský biznis. Já jsem přesvědčený o tom, že si to myslíš správně. Kamarádi zlatý, hulte, co chcete, ale s rozumem. Ale to jsem měl říct já, ne? Jo, a nezapomeňte, kluci a holky, na bonus tohohle dílu, protože ten je tak výživný. My totiž budeme hovořit s lékařem. Jak se hulí vitamíny? O, ty malinké, ty ďáble.